Je rok 2017 a je tu první popelkovský týden. A začneme z ostra. Opět se nám čtyři nadějné popelky doslova porvou o co nejlepší outfit na stejné téma. A hlavně o 10 000 v hotovosti a poukázku od firmy Baťa na nákup zboží v hodnotě 5 000 korun. A mohu vám prozradit, že to popelky nebudou mít jednoduché. Jejich pánští poradci si také užijí své. Budou běhat, hledat, zkoušet, nosit a trpět. Ale taky si to všichni parádně užijí. Téma jim i tento rok bude vybírat a zároveň je hodnotit oblíbený stylista Filip Vaněk. A pochopitelně nebudou chybět ani rady a kritika jednoho z nejlepších českých kadeřníků Tomáše Arsova. A tohle jsou už naše popelky. A jak jsou vysmáté. Snad jim ten úsměv vydrží i při nakupování. Nikole včera při nákupech pomáhal přítel David. A ne se shodnout. No ale to je hrozný. Když to vypadám jako medvěd. No. Dostali se do šíleného skluzu a bojovali do poslední vteřiny. Za to, co si vymysleli, si Nikola odnesla 23 bodů. Nikolko, nejsi naštvaná? Ne, naštvaná určitě. Na sebe nejsem a na holky taky ne. Prostě pak se mi to rozleželo v hlavě, že to mysleli dobře a nakonec to bodování dopadlo taky líp, než jsem čekala. Pro dnešek Nikolka zvolila opět oblíbenou černou, kterou jí Gábina vytkla. Tak je pravda, že jsem Nikču trošku hodně blbě ohodnotila, ale já si myslím, že jsem to řekla tak, jak si to skutečně myslím, že jakoby to oblečení hrozně slušelo, ale nesedělo mi to na tu sněhurku. Viděla bych to na ní do jejího šatníku, na běžné nošení, ale určitě ne na tohleto téma. Gábina má dnes na sobě taky černou, ale v kombinaci s barevnou bundičkou. Ještě nám chybí Míša. Tak na to, že se to Gábince spíš v podstatě nelíbilo, opravdu nebyla spokojená s tím a tvrdila, že vlastně Nikča téma nesplnila, tak mě překvapilo, že ji ohodnotila 8 body, což si myslím, že je docela vysoké hodnocení. Míša je sice taky v tmavých barvách, ale ty reflexní sportovní body to dělají tak nějak veselější. Tak se, Míšo, netvař tak smutně. Dobrý den. Vítejte u nás, pojďte dál. Jmenuji se Denisa, bydlím v Dymokurech a je mi 24 let. Pracuji jako účetní v Poděbradech už kolem 5. roku a dálkově studuju Univerzitu v Pardubicích, inženýrský studium. Denča říkala, že půjde nakupovat se svým přítelem. Tak si myslím, že už bydlejí teda spolu, jak říkala. A budou to mít nově zařízený. Bydlíme v bytečku, který jsem podědila teda po rodičích. Bydlíme tady čerstvě, necelý rok, takže se to snažíme nějak dovybavovat, aby to tady bylo příjemný. Představíme vám třetího člena naší rodiny. To je Boris, to je náš kocur, je to náš mazel. Jmenuji se Jindra Ole, pocházím z Dymokur, je mi 29 let, Denisa je moje dlouholetá přítelkyně a dnes ji podpořím při nakupování. Tak Denisa si myslím, že bude mít sukni, lodičky. Nevím, jestli tam dodá nějakou červenou barvu. Myslím si, že jo. I přesto, že ji nemá ráda, tak si myslím, že do té červený půjde. Musím říct, že mám obrovskou výhodu v tom, že jdu třetí. Viděla jsem první popelku, jak přišla, jak jsme na to reagovali. Viděla jsem, jak přišla druhá. A beru to tak, že se poučím z jejich chyb a využiju toho, co mě takzvaně nevyfoukli. To, co tam na mě zbylo, ale jsem pevně rozhodnutá, že téma chci dodržet i přesto, že to bude mimo moje oblíbené barvy a mimo můj styl. Poradce Jindra se moc neusmívá. Ty se bojíš, že to nezvládnete, viď? Nákupy zvládneme, outfit vybraný máme, víme, co budeme kupovat, tak pokusíme se zvítězit. Když mi Denisa řekla, že půjdeme do pořadu popelky, tak jsem říkal ne, ne, ale pak říkám jo, kvůli tobě to udělám, podpořím tě, půjdeme do toho. Její poradce bude její přítel, kterého se trošku obávala, že bude vznětlivější, protože takovou povahu prostě má. Takže jsem na to docela zvědavá, jak to dopadne při nákupech. Myslím si, že se nepohádáme. Budu se snažit to směřovat všechno k tomu, aby to tak nedopadlo. Spíš se bojím toho, že jak budu nervní, tak na ní na chudáka budu ječet, protože budu naštvaná a nebudu vědět, co s tím. Ale myslím si, že on to veme jako s klidem a nechá mě vyječet a dopadne to dobře. Máme trošičku italskou domácnost, ale vždycky se jakoby dohodneme na všem a na všem shodneme. Tak Denčovi jsem si říkala, že
by mohly mít nějaký trošku problémy, ale spíš předtím. Jako jestli budou v pohodě a tak, ale myslím si, že to spolu zvládnou. Říkala, že už spolu jsou poměrně hodně dlouhou dobu, tak si myslím, že nějaký nákupy určitě nerozdělej. Já jsem ji teda zbalil na diskotéce, klasicky, tancem, pak jsme šli na panáka a pak jsme se naštěvovali. Tvoje taneční kráce já prostě neumím. Ty tam kroutíš těma rukama a nohama. Kec. Jo, a takhle. Často dělá jakoby, že přijde k tobě. Právě to jsou ty jeho balící techniky. Už jsem si vzpomněla, když jsme jezdívali tady na jednu místní diskotéku, která teďka už není vyloženě pro nás. Tak mě zbal? Tak Jindrovi taneční techniky jsou takhle. Jako seš asi krásná a takhle jako těma rukama. Jindrovi tanečky, no. Tak tanec bychom měli za sebou. Nevím tedy, co to bylo za žánr. Asi nejspíš tanec svatého Víta. Takže pojďme raději k šatníku, ano? V jejím šatníku bude, si myslím, od každého něco. Bude toho mít určitě hodně. Ráda bych vás přivítala v mém šatníku. Vybrala jsem teda převážně většinu. Není vyloženě nic, co bych před holkama schovávala. Jenom klasika mikiny, obyčejný basicový trička. Si myslím, že jednobarevné věci nejsou tolik na hodnocení. Převážně by se mi nejvíc na ní líbilo, kdyby nosila sportovní věci, ale tyž ona nosí, ale jelikož dělá tu asistentku ředitele, tak musí nosit i společenské věci. Pro mě teda vezmu tenhle outfit, který jsem měla vybraný na dnešek. Vzhledem k tomu, že počasí nám moc nepřeje a překvapil nás sníh, tak jsem nechtěla pobíhat v šatičkách. Další, co ukážu, jsou tyhle šatičky. Jsem zrovna, jak co na to budou holky říkat. Koupila jsem si je, protože se mi strašně líbily kvůli barvě, ale ta dílka i ten prostřih tady na straně není úplně ideální, protože to vychází asi tak jako hnedka na kraj zadku, takže moc je nenosím. Ale Jindru a diváky ráda překvapíš. No, jsou hodně odvážné. Co ty na to? Šaty jsou pěkný, střih je pěkný, ale určitě bych ty šaty zvolil nějaký, jakoby někam k tyči na tancování, anebo někam do nějaké společnosti, třeba na nějakou večeři s nějakým pěkným přítelem. Jako nějakým jiným? No to určitě ne. A tam v šatníku hezký věci, i šaty, i jakoby věci na tělo, a to se mi jako na ně líbí. A co tady mám pro ně teda připravený? Lehce už jsem to naklepla, když jsme se bavili mimo kameru, protože nám byla ty první dva dny strašná zima. Počasí překvapilo, když v listopadu bychom to asi měli trošku očekávat, takže pevně věřím v tom, že holkám bude zima i tak a moje spací overálky si budou chtít zkusit. Musím teda poznamenat na to, že moje maminka je velice zodpovědná žena a když jsem upozornila na to, že overálek, protože je to trošku menší velikost, ale já ho tam nemohla nechat, se mi rozerval mezi nohama, tak jsem se tady chtěla pochlubit teda, že ať holky to moc neskoumaj. Tak maminka, než jsem se vrátila z Prahy, díru mezi nohama zašila. Nevím, co tím chtěla naznačit, ale je to od ní moc milé. Tak Denča si myslím, že bude mít šatník hodně barevný. Říkala, že má ráda barvy, že ladí barvy hodně bod. To si myslím, že tam bude šíleně moc bod. A že barvy bude mít co v šatníku, tak i v botníku. Nacházíme se teď u mýho botníku, který jsem si vymodlila a vyžebrala u Jindříška, je teda provizorní. Tady mám klasický balerínky, nejsou to nějaký značkovější, kromě teda podle mýho názoru tuhle značku mám moc ráda, ale přestala se vyrábět, patří to takhle pod sebe. Jsou to vlastně tyhle čtvery botičky, jedné značky, gumový. A ještě poslední ukážu tyhle gumáčky s mašličkou, o kterých jsme mluvili už teda u Nikči, která měla podobný, ale na straně měli gumu, já mám teda takovýhle rád, by elegantnější, když opravdu je potřeba jít do práce a hodně prší, přeskakuju kaluže a běhám tam štěrku a v blátě, takže není nic lepšího, než pak přijdu opláchnout to a hodit to zpátky do botníku. Myslím si, že bude mít hodně kabelek a hodně bot, že bude mít hodně všeho. Jako první vám ukážu teda tuhle mega kabelku. Nečekala jsem podle fotky, zase ty moje online nákupy se občas nevyplatí, ale Mila mě překvapila tou velikostí, protože jsme zjistili, že se tam vejde Boris. Boris je kocour. Jen připomínám, přítel je Jindra. Lehce tady ukážu tuhle gumovou kabelku, kterou jste viděli první den natáčení. Mám k tomu náhradní vlastně troje uši.
Dvoje ucha a jedny lana. Ty lana mám já spíš teda na léto. Některé holčiny to nosí i v zimě, ale mně přišlo, že se to na tu zimu úplně nehodí. U šperků si nejsem úplně jistá, ale samozřejmě určitě u ní nějaký najdeme. To je asi můj největší úlet, tak to je teda tenhle náhrdelník, který strašně chrastí a je strašně mohutný. Měla jsem ho jednou, nebyla to dobrá volba, začal mě z toho bolet krk a jak to pořád chrastí a všechno, tak to není úplně pohodlný, ale je to krásná modrá, hodí se mi sem, to je pro mě důležitý. Tak co holky, jak jste se těšili na dnešek? No jako já jsem se těšila, ale tak když jsem se ráno probudila, ten sníh venku. Já jsem se teda na to málo vyspala, ale taky jsem se těšila. Já dnes konečně 5 hodin spánku. Tak to máš dobrý, to já jsem tolik nespala. Ale tak zatím se cítím svěží, tak jsem si dávala na naší popelku. Musím teda se přiznat, řekla jsem si, že nebudu lhát a přilítla jsem včera z Prahy 10 hodin a nebyla bych schopná to připravit tak, jak jsem si pro holky přála. Takže rodina zafungovala, ráno se nahoře smažily řízky, já jsem tady ještě dopoklízela a tatínek dělal chlebíčky, takže víceméně to pohoštění od mých rodičů. A dobře, že si nějaké zabezpečila, protože holky budou určitě hladové po procházce k tvému domečku. Ahoj holky, pojďte dál. Ahoj. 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 Ahoj, pojďte dál. Příchod do tepla určitě soupesky potěšil. Teď ještě občerstvení a představit poradce. Holky, já vám teda představím svého dlouholetého přítele. Ahoj dámy, vás tady vítám, jmenuji se Jindra. Ahoj. Jindra na mě působí dobře, je to pěkný chlap, urostlej, sněčí, takže jako to já nemám s tím problém, moc hezký chlap. Myslím si, že ty nákupy zvládnou dobře, i když Denča říkala, že je trošku výbušný povahy a že je takovej z toho nervózní a že jako úplně to nakupování nemusí, tak i přesto si myslím, že to proběhne v klidu. Doufám, že bez nějaký hádky. My vás tady teda vítáme, nacházíme se v bytečku, který jsem teda podědila po maminčiných rodičích. Tak Denča s Jindrou to měli doma moc hezký. Jak už jsem říkala, tak to tam měli strašně útulný. Fakt jsem se tam cítila jako doma. A myslím si, že až zvolím bydlení sama, tak to bude vypadat nějak podobně. Měli to tam moderní, takže si myslím úplně ideální k jejím věku. A Jindro, jak se těšil na dnešní den? No tak, na dnešní den jsem se trošku jako moc netěšil, ale postupem času je to dobrý jako a si myslím, že to zvládnem. Rozleželo se ti to. A už jsem, jako, jsem se toho bál, je to v pohodě. Máte nějakou představu outfitu? Představa je, určitě je nějaká představa, na jaký outfity máme, jak uvidíme, jak to sladíme, jak se vám to bude líbit. Od Jindry teda nečekaně padla i taková varianta jako a chcete vyloženě jako animovanou sněhurku, nebo třeba sněhurka a lovec, jo? Takže i tam jsme koukali, ale tam to s těma nabíranými rukama bylo skoro podobný, takže to jsme jako rychle zavrhli. Brnění bys mohla vzít, to tam měla taky, že jo? Brnění měla. No ale v tom lovci. V tom lovci, no. Brnění asi nepřijdu. A nebo si domyslím jako šmoulu malýho. Když pojďal sněhurku, tak já to poslíka. No. Keramickýho. Jindra se rychle uvolnil. A nebo se trošku předvádí před děvčaty. No, to je jedno, ještě přípitek a jde se nakupovat. Tak jdeme teda nakupovat. Máme běhací outfity, tak snad nám to všechno půjde tak, jak si představujeme. Tak, vyrážíme na nákupy. Přáteli jsme se s holkama. Holky jsou fajn, jsou sympatický. Tak teď jdeme to nejdůležitější. Jdeme to, outfit. Jdeme to pokoupit. Jdeme to pokoupit. Tak co, holky, jak se vám vlastně líbil Jindra, když tady vidíme ještě ty jejich fotky? No, já si myslím, že to je přesně tak, jak ona říkala. Jakože ona je fajn, ale jde na něm vidět taková ta vybušná povaha, že si myslím, že přesně jak říkala, že mají tu italskou domácnost. Takže to tady určitě takhle přesně funguje. Zvířátka. Kočka. Ale vypadá to, že jako hodí. Kočka to pochytila po páničkovi nebo naopak. Spící Jindra a Boris pobaví vždycky. Jindro, tak jsme tady s kontrolem penízky. Jestli máme všechno. 1, 2, 3, 4, 5. Péra tam jsou. Je to v pořádku, takže jdeme rychle do tepla a jdem to pokoupit. Jdem to pokoupit. Pokoupit je hezký výraz. Zní to jako kdyby ten nákup byl tak jednoduchý. Určitě máte připravený bojový plán. Určitě budeme rezervovat. Máme teda vybraný pár obchodů.
už který nám asi oslovili a já si myslím, že na to můžeme jít, že jsme připraveni. Strategie rozhodně ty rezervace a potom v klidu rozmyslet, co vezmem a co nevezmem. 3, 2, 1, go. A jdeme. Představa, že v klidu rozhodnete, co ano a co ne, je v případě naší show slušně řečeno naivní. Budete rádi, když nebudete muset mezi obchody sprintovat. Tak holky, já začnu tady dole. Hned tak ukáž, co tam najdem. Šedá. Zase šedá. To šedá. Moje šedá. Máme, myslím, že máme všichni šedé šatník. Jako. Ale tak šedá, šedá je prostě věc, kterou můžeš vzít barevný. Mně se tohle líbí, je to přesně zase ten styl, který já jako bych unosila. Víš, že tenhle kousek jako u mě taky najdeš, nebo podobný. A jako proti tomuhle ruce nic nemám. Co ty? Já nemám proti tomuhle vůbec nic, protože se mi to líbilo i u tebe, máš něco podobného. Takže nemám proti tomu nic. Vypadá hezky teplo. Víš, co je super? Mně se líbí, že je úzký a schová ti to zadek. Já jsem na tu růžovou trošku ujetá, takže tohle ne úplně moc, mi, ale... musím přiznat, jako absolutně nelíbí, ne. Pro mě už je to strašně extravagantní. Ne. Já si umím k tomu představit nějaký tričko s dlouhým rukávem černý. Myslím si, že asi já ani nikdy neměla na sobě. No aby tam byla cedulka, že to nikdy neměla na sobě. Přesně neměla. Tak. Ještě je možnost, že je nosí i s cedulkou. I to se stává. Holky je chvíli nosí a pak je vrátí jako nenošené do obchodu. Poslední. Fakt, jo. Tak to zkusíme. A nechceš jít radši ještě? Vem 36. Jindra nezahálí. Našel hezké červené šatičky. Ale Denisa si není jistá velikostí. Jo, to jsem přehlídla, to je ono. A velikost? 38 asi přibližně. A já už tady teda nic jiného nevidím. Protože to je furt ta červená modrá. Žlutý tady není vůbec nic, to je přesně to, co jsem si myslela. To je všechno prostě jenom v létě. Akorát je blbý, že to budu zkoušet teda jakoby s modrým vrškem. To jsem dobře vychytala. Optimistka Denisa zkouší. A Jindra stráží, aby jsme nic, co nemáme vidět, náhodou neviděli. To je hrozná, no. Tak tohle je záběr, jak začátek filmu pro dospělé. Není to veliký. Ne. Začínám být trochu v rozpacích. Haló? Co se tam v té kabince děje? Já ono to nejde. Já jsem se zasekla. Tak já půjdu ven takhle. Tohle se mi teda rozhodně líbí víc, než ta sukně. Asi bych ty šaty určitě zarezervovala, ale přemýšlím, jestli myslíš, že to nechce menší. Zase fakt, že přes ty prsta by mě to zastlačilo. Ne, já si myslím, že to je dobrý, že necháme na pokladně a jdeme dál. A holky mezi tím narazily na ultra krátké šaty. Co kdyby si je vyzkoušela, Míšo? Postavu na ně máš? Takový divoký. Jako budou, ale já musím říct, že se mi to líbí. Jako jediný, co mi tam možná trošičku vadí, tak je ta krajka. Je pravda, že budou krátký, ale já si myslím, že budou krátký tady v těchto místech, ale neměla jsi třeba na nějakou jako soutěž taneční nebo na něco? Já neumím říct, kam je nosí, ale já si myslím, že kdyby si pod to vzala třeba legínky nebo i nějaký džínky, že by to jakoby jako legíny. Naopak si myslím, že ty legíny se hodně nosají a je úplně jedno, jestli je ta holka silnější nebo hubnější. Samozřejmě to vypadá pak trošku jinak. Musí zase, když je silnější, tak asi mít aspoň delší nějaký outfit k tomu, že jo. Ale jako proč ne legíny, proč jenom na cvičení? Dneska jsou legíny, kterých se cvičit nedá. Jo, jsou nepohodlný, nejsou tak pružný, jsou zateplenější a určitě bych v nich necvičila v takových legínách. Čas plyne a Denisa ještě nic nekoupila. Máme nějaký necelý 22 minut. Za sebou. Za sebou. To je super teda. Se Ačko vlastně zacházeme. Tak. Baťa, jdem se kouknu na botky. Jdeme do Bati. Dobrý den. Dobrý den. Co s tou máme o lodičkách? Lodičky mám vyloženě v hlavě, takže jestli je neseženu, tak si lehnu na zem a budu brečet. Já bych hodila tyhle do rezervačky a uvidíme, jestli vůbec k tomu seženem něco navrch. U Bati uspěla okamžitě. Modré botičky přesně jak chtěla, ale opět jen odložit. Čas máme, hodinu, peníze máme všechny. Já se s tebe picnu. Ale, první hádka. Jindra teda je pro šaty rozhodně, takže spíš teďka budeme se orientovat vzhledem k těm šatům a kdyby jsme náhodou sehnali něco jiného, tak aby se to dalo jednoduše změnit a už jsme promýšleli i šperky, že na ty jednoduché šaty spíš něco výraznějšího. Teď jdeme prosáčko. Jdeme dávat šperky a koupíme psaníčko a ještě se podíváme po jedním botičkách. Ještě ty boty. Reálný house. Tak už se přesuneme teda k bundičkám nebo takovým jako přehozům.
se mi s těma šatama moc líbí. Jo. S keckama. Moc... Akorát kdyby ty šaty, no myslím si, že ty šaty jsou úplý. Jo, jsou. Mně přijde ta tiska hrozně jako veliká a ona jak má rovný střih, tak já nevím, jestli se mi úplně přesně tohle líbí. A i ta setlá se spíš možná tu tmavší džínovinu, takže jako to bude i tím. By byla možná lepší, ale jakoby takhle jako celek, jako outfit s nějakou menší kabelkou, s teniskama, tak si myslím, že naprosto super. Zatím se šatník holkám docela líbí. A ten mě zaujal. Tady tenhle, ten černozlatý. Jakož zlatá, černá, to jsou moje barvy, tak to si myslím, že to je naprosto super kousek. Tak hele, tady toto. Tady je nějaká košile černá s červenýma pusínkama. A teď si připadám trošku jako bordel mama. No. Nevím úplně. Ne. Co na to říct, liď? Ne, dobrý. Tak já to... taky. Ježišmarja. Ne. Tak počkej, tak něco dalšího. Tady to proletíme. Tady jsou klasický posunul ten bubik. Ne, nechci. Klid se z Denisy a Jardy trošku vytrácí. Patičky. Patičky a psaníčko. Dobrý den. Mám je. Berem. 38. Teď nebudou a mě hrábne. 37. Pane mi pravou, prosím. Pravou. Děkuju. Ne, velký. Takže 37. Kupujem. Máme první nákup. Začínám se cítit trošku líp. Když budu nahá, budu mít batičky. To by se nám líbilo, tak kupujeme za 1000. Super. Já potřebuju aspoň vědět, co vlastně hledám. Ne, bundu ne. Líbí se ti. Já to na sebe hodím a musíš se k tomu představit teda ty červený šaty. Jak to vypadá ta dílka? Ukaž mi prosím tě ty boty jenom. Vytáhni jednu, necháme klidně volně v té tašce. Myslím, že by to k tomu šlo. Podle mě to sáčko, nad který jsme koukal předtím, bylo až moc světlý. Červená, modrá, bodky a ty šaty tomu dají takový ten... Myslíš, že jo? Jo. Ale já bych stejně potřebovala ty šaty vidět s tím dohromady. Dobrý den, nerad se bíhám, můžu vás poprosit, můžeme si to zarezervovat tady na chvilku. Děkuji moc. Tak na hoďku, moc krát děkujem. A opět rezervačka. Deniso, pozor na čas, sledujete ho vůbec? Půlka času za náma. Půlka času za náma, máme bodičky, teď jdeme pro šaty, sáčko máme jakž tak vybraný, myslím si, že to bude dobrý. Jdem pro šaty, koupíme spoty, koupíme punčočky a hlavně čelenku a doplňky. A pak už budou jenom detaily. Takže jdeme. Denisa s Jardou jsou v klidu. A co děvčata v bytě? Tak holky, teď jsme se přesunuli teda tady k šatníku, tak já vezmu tuhle modrou sukni. To je super, mně se líbí. A víte, co mám pocit, že o tý mi Denča říkala, že jí to šila mamka. Fakt. Takže jsem, no, že i říkala, že je taková jako princezovská. Ty, ale to je fakt krásná, můžu tak jistě to mám. Že teda jako k ní má asi srdcový vztah. Já třeba tady tuhle barvu hrozně mám jako ráda a úplně si to na sobě umím jako i představit. Takhle, já bych si to jako dala úplně jako vyšší pás a k tomu nějaký lodičky. Denčo, jestli ti je šila máma, já si zamlouvám jeden kousek. No vidíš, Denisko, a kšeft je dojednán. A co to holky našly? Počkej, jak se jmenovali ti čtyři? Teletubbies! No já jsem se k vám připojila, holky. Prkvička! Nevypadá to vůbec jako tamhle ta svíčka. No já si myslím, že ideální outfity. Ok. Tak to je v tom nikam. Já myslím, že takhle, když vyrazíme na party, budeme co? Velký kočičky. Já myslím, že jo. Takže nám to strašně sekne. My mají u Bati mají silovky. Dělej, pojď, já už na to nemám čas. My máme na to celý den. Proč já nosím tašku? Teď mi u Bati nekoupili vlastně. Vlad jen prostunky Baťovi, jo. Běž, tady už jde. Dobrý den, můžu vás poprosit, můžete mi pomoct vybrat silonky? Potřebuji. Můžu na vás. Ano. Hups, a trapásek.
To nebyla prodavačka, ale nevadí. U Bati jsou nejen prodavačky, ale i milé zákaznice. Tak, vybíráme silonky za 100 pade a jde se dál. Dobrý den, jdem pro žetičky. Jo. Já si myslím, že u vás vítězí. Počkej, nemám zkusit ještě ty menší, když mi to přišlo, že mi to je veliký. Tak si naučí, jsou menší. Ale fofrem, Denčo. Zkoušíme šaty, vodeči jsou menší znova. Máme tomu vrchní doplněk. Já si myslím, že když to teď Denise bude, že bude mít to nejhorší za sebou a pak dáme jenom nějaké doplňky. Zapnout. Už běžím. Dobrý. Jdem to. Necháme to na sobě, klecky a jdem. Nemůžu běhat v šatech po nákupáku. Nech to na sobě, doplníme tomu ty. Tak to je ale mazec, Indro. To je mazec, ale rada je to praktická, takže respekt, Jardo. U baru nikdo není. Nikdo není u baru? U baru nikdo není. Potřebuji to koupit. Potřebuji to zaplatit a musíme letět. Tak pojďte tady za mnou. Jste ale hodná. Jo, pardon, ještě dejte paní zboží. Pardon. Pardon. Bereme šatičky za 1400 a už se nám trošku se sněhurkovává. Tak holky, mě trošku mrzí, že když jsem si zkoušela tamhle ten růžovo-černý overalek s Mickey Mousem, že jsem nevěděla, že má k tomu ještě takovouhle kabelku. To jsi mohla sladit, vědě? Tím by si to může dala úplně korunku. Měla ty lodičky, teda, tak jsi to mohla. Co na ně říkáte? Vzali byste si někam. Jako mně se líbí ten střih té kabelky. Ale já úplně nejsem na ty Disneyovky, jako na oblečení a tak. Takže no já bych si asi nikam teda jako nevzala. Vzhledem k mému věku asi bych si tak nikam nevzala. Taky jsem to chtěla říct k tomu věku, jako ne, ale Denda si jako, myslím, že je mladá, takže si ještě může vzít. Nevím, myslím si, že to nosí ty 16-letý, no, 15-letý. Ale to se mi docela líbí. Mně se nelíbí ta barva. Mohla by být trošičku, tohle už je teda zase jako moc, ale mohla by být trošičku ona víc, tuhle kabelku totiž, tady tu další růžovou, si myslím, že bude být k nějakým botům. Taky bych řekla. Mám pocit, že říkala, že má růžový nějaký ty farmářky nebo něco takového. My jsme řešili, že vlastně jak já mám tu starou růžovou, tak ona bude mít nějakou svíťavou. Možná to má třeba k tomu. Ty to máš. Denisa nic nenechává náhodě. Ale nákupy v šatech a džínách jsme tu ještě neměli. Líbí se ti to? Bude. Mně docela jo. Berem to. Líbí se vám to? Prostě sněhurka by měla hnusnou žlutou za hezkou zlatou. Kde je ta mašlička? Tamhle. Zatím vezmem teda tohle a já musím promyslet ty doplňky, protože nevím. Tak rovnou bereme kabelku a k ní čelenku. Dohromady za něco přes 900 a jedeme z kopce. Tady máš ještě tohle. Já nevím. A já to není špatný. Mně se to nelíbí. Nech to, uvidíš. Potřebujeme svršek, máme ho. Jak tam s tím půjdu? Je fakt, že nás čas tlačí a už asi nic jiného stejně nenajdem, ale... Tohle to je dobrý. Mohlo bych s tím přijít jako třeba jako takhle? Nebo a tam jak to měla taky zaplutý do té mašičky, jak to měla zaplutý, jaký ten byl špatný. Berem to teda. Já se omlouvám, můžem vás přeběhnout. Děkujem. Tak tohle byla rychlovka. Kupujeme top za 600. No a pomalu už i třetí sněhurka bude kompletní. Já si to třeba vůbec bych si neuměla představit, že bych si něco takového někdy na sebe koupila. Ale strašně se mi líbí při tom jako. No a mě holky teda asi úplně nejvíc zaujal teda tenhle ten náhrdelník. Ten jako třeba podle mě i dneska by ho k tomu klidně mohla mít přesto. Co? K tomu by šel dneska. Mě tam ta jakoby to no, zlatá, jak kdyby zašborazová. Právě, že taková měděná bronzová, tak ano. To se mi nelíbí. No ano, už asi ho bude mít trošku no, díl, ale takže to... proto je to takový už... No mně se to k tomu líbí. Mě tady zaujalo tenhle neonový náhrdelník nebo řetízek. Akorát bych z toho sundala ten neon. Právě proto jsem ho jakože vydala. Protože mě to zaujalo, že bych si to na sebe nevzala. No, já ti nevím, Gabčo. Když tě něco zaujme a pak to na sebe nevezmeš, není to trochu rozpolcená osobnost? Máme posledních 10 minut. Mažem pro doplňky, musíme ještě něco utratit a potřebujeme to něčím rozbít, takže mažem. Takže a nevím kam, ale...
Ta Denisa má ale štěstí. V bižuterii, kde už byla, jí prodavačka rovnou připravila něco na míru. Asi faninka Popelky. A ví, jak to chodí. Dobrý den. Co měl přinést myslivec srdce? Super. No. Ale potřebujeme utratit hodně. Tindro, kolik máme? Máme hodně. Řekni mi, kolik musíme utratit, prosím. Ježiš, to byla blbost, já jsem blbě počítala. Vezmu si tyhle. A poprosím vás rychle namarkovat, rychle zaplatit a mizíme. Asi budu brečet. A máme taky šperky za něco přes 1000 korun, takže stíháme. A co holky v bytě? No, tak mě samozřejmě na denčiných botech nejvíc zaujaly opět gumáčky. Stejně jako u tebe. Akorát tady má teda s mašličkama. Je fakt, že to je kousek, který myslím, že je to strašně praktický. Vidět v hodně ženských šatnicích. Mm. Hlavně prostě na těch botech je ideální to, že tam ti nikdy nebude smrdět noha. Jako fakt, čas... jo. Já právě jsem chtěla říct, že v těch gumových... Já vím, že oni... Voní, ale jako... No dobře, ne, bych to moc úplně dobrý. Asi nerozumí. Já bych to asi taky nerozbírala, jako smrděj nohy. No tak zbalený smrděj nohy. Jak cípnu. To tam vrátíme. Ale fakt voněj jako. No voněj, nic jsem to říkala. A my ne, tak nevzal... jsou voněvý, normálně žvejkačkový. Ok, prosím vás. Žvejka. No. To mi to nezajímá. Právě tato ta konkrétní značka vyrábí voňavý boty, takže ne, že bych si tak jako libovala v tom, že bych si čuchala ke kumovým botám. Pozor, pozor, poslední 2 minuty. Já nevím, do prčic. U Forsku. Jo, asi jo, myslela to takhle. Jindro, jsme v prčicích. Tady. Hodinky, dobrý den. Dobrý den, potřebuji zlatý hodinky. Potřebujeme, aby se to aspoň trošku hodilo k tomu. Kolik máš peněz? Máme roz. Určitě. Je, ale to je zrovna bez kamínku, 37 do háje. Jindro, kolik máš peněz? Čoho zněpte si zrovna? Můžeš mi odpovědět, kolik máš peněz, prosím? Minus a půl. Máme 4, máme dost. Máme 5000. 5000. Za kolik jsou tyhle? 4600. Jo. Berem, perfektní, berem. Berem. Tak, tohle byl nejdražší rychlonákup v historii Popelek. Hodinky za 4600 a v posledních sekundách. Deniso, spokojená? Poslední zběsilej nákup. Chce se mi plakat štěstím, sice vůbec nevím, jaký jsme koupili ty šperky, doplňky. Fakt nevím, jak to bude vypadat, nedokážu si to společně představit, nebyl často zkoušet, ale do té mojí představy to je, čeho jsem se strašně bála, že to bude úplně mimo. Takže jakoby jsme tam, kde jsem potřebovala, s tím, že sáčko jsem chtěla jinak a hodinky jsem tam rozhodně dávat nechtěla, ale když ty peníze je třeba utratit a jsou levnější hadříky, tak nic jiného nezbývá. Tak já si holky myslím, že měly nákupy dost hektický. Co vy? Já myslím, že určitě, protože vlastně vy dvě jste je měly taky docela hektický. Takže já si myslím, že ani dneska to nebude mi lehčí. No, já jsem půl hodinu z nákupu byla jako na poklusu, tak já myslím, že vy jste to měli úplně stejný, věkniky. No, my jsme byli už tak já jako myslím, tu poslední půlhodku. Já myslím, že tak dopadla určitě taky. Věřím. Asi jo. Jako ono to podle mě asi nejde jinak, ale to by musela být ta představa a přesně to by to, co si představili. Tak musela sehnat, muselo by jí to dokonale sedět a to mi přijde docela nereálný. Na Molo nám vybíhá další sněhurka. To je Popelko sněhurka Denisa. Kombinaci červené a modré doplnila šperky. Soupeřky se usmívají, ale to nic neznamená. Pojďme hodnotit. Takže Deni, mně se tvůj outfit líbí. Jsem ráda, že jsi nakombinovala tu černou, že to máš tady trošku zavázaný. Je to modrý. Modrý. Ty jsi slepá. Já jsem slepá. Takže tam, že ta modrý svetřík, že to máš jakoby takhle zavázaný, že to nepůsobí jako, že bys byla červená karkulka, protože když bys to neměla, tak bys na mě trošku působila jako červená karkulka. Nicméně sluší to moc.
Máš krásně sladěný, máš hodinky, kabelku, ty řetízky s tím srdíčkem, je to pěkný. Ta čelenka, já k tomu nic nemám, je to pěkný. Mně se tvůj outfit líbí jako celek, ale jsou tam, je tam pár věcí, které mi tam nesedí k sobě. Jako třeba doplňky, ty trošku víc to doladit, ale to si myslím, že asi sama pak, když to přiložila k sobě, tak... A možná bych nedávala společně to třpitivý, ten třpitivý svetřík s tou krajkou. Ale jako nekazí to úplně strašně. Ale jenom to je můj názor, že spíš krajka a něco... Jednodušší. Tak, Denisko, Nikča mi trošku vyfoukla můj komentář právě s tou krajkou a s tím třpitivým svetříkem, že mi to nejde moc dohromady. Ještě teda musím říct, že tady opravdu asi ty barvy, já ten svetřík asi nemůžu pomoct, vidím černý. To asi jak s těma mýma šatama. Ale já ho vidím modrý. Já ho vidím. To tady, světla dělají díle. To světlo asi, no. A potom i ty doplňky, že na mě to je asi moc, že vlastně ty náušničky jsou kulatý, na krku máš srdíčko dlouhý, takový masivní, do toho ta zlatá kabelka, i ty náramky. A pak možná i ta mašelička, nevím, jestli úplně k té krajce květované. Ale jinak jako sluší ti to v tom. Děkuju. Tak já, Dyny, myslím, že jsi splnila moje očekávání a jsem za to hrozně ráda. Tak moje očekávání, říkala jsem, že by si mohla mít buď to šaty nebo sukni, aby si neopakovala ani jednu z nás, že budeš chtít být jedinečná. Takže jsem i pak říkala, že si myslím, že by si mohla jít do těch barev. Takže většina předpokladů splněna. Děkuju. Já jsem tě typovala na červený šaty, takže to i vyšlo. Nebylo to úplně v plánu tak, jak jsem předpokládala, ale byla to taková ta záchrana. Ano, plány docela často nevychází. Často nevycházely. Tak, Dyny, já jsem s tvým šatníkem byla hodně spokojená. Říkám zase, očekávala jsem to, šlo mi to k tobě, takže líbilo se mi to, akorát ty šperky, jako bylo jich na mě hodně, což chválím, já tolik šperků nemám, ale ty barevní úplně bych nemusela. Děkuju. Tak za mě šatník, jsme si asi zatím tím stylem nejblíž, i když nemám tolik barev jako ty. Mm-hmm. Ale k tobě prostě, ty jsi taková živá, furt ukecaná, tak k tobě ty barvy prostě hrozně sedí. Dnesku, mně se tvůj šatník líbil tak půl na půl. Mm-hmm. Musím říct, že nejvíc se mě u tebe líbily šaty. Mm-hmm. Zvlášť ty žlutý a taky ty bledě modroučky, ty dlouhý až ke kotníku. Jsou podobný styl i. No, ty bych ti hnedka jako ukradla, ty byly fakt moc hezký. U kabelek se mi nejvíc u tebe líbila ta černá veliká, jestli víš, a taky černý psaníčko menší. Z tvých šperků, i když mám třeba sama dneska takový neonky na nohách, tak neonové šperky, to není vůbec nic pro mě. Ale co se mi hodně líbil, tak ten velký náhrdelník s těma modrýma kamenama. Ten byl fakt super. To je úlet, no. Ten se mi líbil hodně. Moc krát vám děkuju, mě to teda překvapilo, já jsem se toho hodně bála, toho šatníku. Takže moc děkuju. Vzhledem k tomu, že můj včerejší plán bylo přijít nahatá, dneska jsme sehnali mašličku, takže jsem tvrdila, že budu nahatá s mašličkou. Potom jsem, nejdřív jsem teda tvrdila, že budu nahatá s botama, a pak jsem říkala, že budu nahatá s mašličkou, kterou jsem měla vymyšlenou. Takže jako za mě je to všechno nad moje očekávání. Jak hodnocení teda šatníku, tak outfitu, já jsem s tím teda nemíru spokojená. Ty jejich argumenty, všechny šly do sebe, musím se tam teda ještě zmínit o tom důvodu, proč to srdíčko má třeba jiný tvar než ty náušnice, ale jako vesměs měli pravdu, musím jim dát za pravdu, že prostě mluvili víceméně o tom, na co nebyl čas, nebo co jsme nemohli sehnat, jinak zbytek v pohodě. Ahoj, já jsem Tomáš. Ahoj, já jsem Denisa. Tak, Deny, prosím tě, mohla bys mi říct, jak se staráš o svoje vlasy? Řekni mi třeba něco o barvě a o střihu. Chodím ke kadeřnici teda asi jednou za jeden a půl měsíce přibližně. Chodím jenom na melírky, protože jako drnatý vlas, celkem zničený vlas, hodně se mi to ničí. A používám teda jednu značku, už několik let teda u tý zatím zůstávám. Šampony, kondicionéry, masky, jedu jakoby všechno v jedné značce, i barvy vodní jsou jedna značka. A snažím se ničit co nejmíň hličky a nejmíň teplých fénů. Super. Tak a teď se koukneme společně na moje hodnocení.
Tak, já se zaměřím teď na ty vlnitý vlasy, co jsi říkala, aby jsme řekli teda i divačkám, jak se o takové vlnité vlasy starat. Ty jsi řekla, že jsou sami od sebe zničený. Oni nejsou zničený, ale vlnitý a kudrnatý vlasy jsou od přírody vysušenější. A koukám, že tady máš, asi i divačky si všimly u televizních obrazovek, nějaký barevný pruhy, melíry. Já jsem třeba jakoby vždycky v těch vlasech takový víc konzervativnější, ale tady v tvém případě se mi tohle hrozně líbí. A letos tyhle ty barvy, jakoby ta růžová, nachová, taková ta pudrová, jsou hrozně hezký. Ty to máš udělaný ještě decentně, takže to opravdu působí moc hezky a je to takový super oživení. Takže tady bych neměl žádný výhrady, ba naopak bych to vychválil, protože to opravdu je super. A co se týče střihu, tak bych si dával pozor u vlnitých vlasů na to, aby ty vlasy nebyly hodně sestříhaný, protože se stává, že vlastně tam potom vznikají kví propadliny a ty vlasy vypadají střapatě. Takže bych se zaměřil na to, zkrátil bych to třeba o centimetr, tím by se to začistilo a hezky dorovna, protože ty vlasy pak vypadají kompaktně a plně. Takže Denny, mně se tvůj outfit líbil, za mě si ho splnila. Není to úplně wow efekt, ale myslím si, že pro mě je to lepší, než měla Míša. Tý gabči bych čekala asi tu osmičku. A proto ti dávám 10 bodů. Děkuju. Tak, Denisko, mně, kdyby si měla úplně hladký šaty k té čelence, tak by to bylo daleko lepší. Ty šaty mi to prostě trošku bijou a ty doplňky. Od Nikči 7 až 8. Proto je to 7 bodů. Děkuju. Hezko, a já, protože jsem včera ohodnotila Nikči, jak jsem ji ohodnotila a dnes vlastně z toho mám hodně podobné pocity. U Míši si myslím, že to bude možná spíš ta 7, ale uvidíme. Tak hodnotím úplně stejně jako včera 7 bodů. Děkuju. S bodovým hodnocením jsem spokojená, protože opravdu původně jsem začínala na tom, že to bude propadák a strašně jsem se toho bála. Ještě teda než jsme šli nakupovat, potom se to trošku sklidnilo. A víceméně, když vezmu celkový součet bodů, tak to je tak, jak jsem předpokládala. Ale překvapila mě teda Gábina. A z těch 10 bodů jsem nečekala teda ani od jedný. A asi od Míši jsem možná čekala spíš tu osmičku. Jinak u Týnekče jsem to tam možná tak nějak předpokládala. Nevím, jestli tam třeba nehraje i nějakou roli David, protože vím, že měla Világoš za to, že dala 9 bodů Míše. Tak je možný, že to tam bude i takhle, ale já jsem už na začátku říkala, že o ty body mi tolik nepůjde. Dnes bylo to hodnocení různorodé. Padla 10, ale k ní i 2 7. Tak si Denisa krom 24 bodů odnáší také poukázku na nákup zboží v prodejnách Baťa v hodnotě 500 korun. Už nám zbývá poslední Popelka, co se bude oblékat jako Sněhurka. No, máme se na co těšit.